tak vlasy jsou připraveni? Hele, myslím, že ty jsou ever ready. A kredit nesmí být starší než tři roky. Než tři roky. Se já neumím říct než tři roky. Nesmí ten kredit být starší než tři roky. Neumím říkat tři roky, neumím říkat hr. Tři roky. Tři. Šišlam. Tři roky. Hr. Roky. Starší než tři roky, to je jazyková. A ten kredit nesmí být starší než tři roky, ale než tři roky, to Ježíši Kriste, tři. Tři. Nesmí být starší než tři roky. Než tři roky. Tři roky. Tři roky. Hr. Tři roky. Tři roky. A také ten kredit nesmí být starší než tři roky. Ale i tak je to poměrně velké zpříjemnění. Je to s... Řeknu, končím. Jako když tady... Do hajzlu, sorry. Tradiční. To je těžký slovo pro mě. Který obsahuje spoustu nových funkcí, jak pro desktopovou. To funkcionalitu. Funkcionalitu. Jo. Pokud zacílíte reklamu na celou domácnost, máte větší šanci uspět. Tuto funkcionalitu, zkus to zapakovat. Tuto funkcionalitu. Super. A nebo jednotlivých typů seriálů. Pořadu do hajzlu. Ještě jednou. Podle toho, které typy seriálů, pořadů, filmů na streamu sledují. Do hajzlu. Seznam spolupracuje s bankami na ochraně uživatelů před podvodem. To byste se měli i vy zamyslet, jestli byste na těch cenových srovnávačích neměli být, protože to, aby vám uniklo 21% potenciálních zákazníků, to je docela hodně. To jo. Jelikož myslím, že to využívá více než jeden aktivit. Google konferenci jsme si shrnuli a teď se pojďme podívat do seznamu. To je pouze v Instastory. Je to prostě dlouhá zpráva, že jsem si vždycky někde něco pasal. A za třetí... Tak to jsem dokázal jak rapper. Za třetí... Za druhé. To asi nebudu dělat takhle. Čerešničkou na tortě bude rozhovor s Seo Špec... Aaaaah! Pro nás je to vedle... Takže s ním psaní bylo... Ujistěte se proto, že až budete zadávat nové rozměry... Stačí pouze položit otázku, například... V porovnání so 40% využívajícími smartphone. Kteří s vámi byli v nějaké interakci. Tak bych rád uvedl příklad, například... To ne, to mi neříkej. Google se zaměří zejména na vyskakovací pop-upy a další typy reklam. Snapchat možný sdílet odkazy na webo... Od 2.5.2017 zrušil Xclick... Od 2.5.2017... To je slovo? 2000. Od 2.5.2017 zrušil S... Teď jsem mluvil jak Dominik Hršík. Prdele. Bude moc uživatel výrobek objednat a... Obsah nějakým způsobem odstranit. První novinka z oblasti SEO se týká Google a konkrétně vyjádřený. Takový obrázek, anebo ho prostě jenom vyfotíte a...